Zdarec lidi, vítejte na kanále Usmegouše. Dneska tady máme 21. díl ze hry Medieval Dynasty. A já vám ukážu, co se mi konečně podařilo. A teda v technologiích. A už konečně můžeme dělat dům pro husy, takže ten bych chtěl si v dnešním díle postavit s váma. Na tu ještě husu mi nebudeme, protože jsou docela drahý. Ale koupil jsem si tu mazaninu, takže rychle jsem si doběh i pro nějaký heal, protože jsem neměl dostatek a uděláme si tady tu mazaninu a splníme ten úkol s tím, já nevím, jak se jmenuje ten týpek z té vedlejší vesnici, ať to máme za sebou, protože jak vidíte, už se nám blíží zima, jo, a já nikdy nevím, kdy ten úkol jakoby přestane být aktuální a sebere vám to body, takže tam rychle doběhneme. Pak bychom se teda šli vyspát, ať tady neběháme za tmy. No a postavíme si tu husovnu teda. A pak si koupíme nějakého husáka. No a běžíme. Já vám teda strašně lidi moc musím poděkovat za sklídnutí, prostě za komenty. Jo, a když jsem u těch komentů, tak jsem si opravdu u té jeskyně postavil ještě jeden sklad. Tam, jak jsme u něj jednou byli, ten vrchní, tam mezi tím, a určitě ukážeme si to na té mapě, jo. Tak tady, budete i vidět, že tady mám sklad. A fakt je to ty inventáře propojený, což strašně, strašně moc ulehčí práce, jo. Že tam můžu být, kutat, házím si to do truhly a pak tady si krásně budeme moct dělat železný nástroje, což je fantastický. Ale jo, máme toho tady, on si tady sedí. Tak, tady máš matroš. A no. Že asi podíváme, jestli u sebe něco nemám, co bych mohl prodat. Je tady nějaký. Ty už si chrápou. No nic, budeme se rychle vychrápat a vrhneme se na ten husinec. Tak. Takže to jsme zvládli. Ale tam je nahoře, vidíte na tom tohleto. Tak to je moje manželka. Takhle vypadá na tom manželka. To je docela zajímavý. Jo, teď mi vypadlo to slovo, jak se jmenovala ta pravěka, že jo, ta pana, jak oni si dělali, ty měl nějaký název a já si sakryš nespomenu, protože já jsem chtěl do postele, tady běhám okolo. Tak, ženo, jsi doma? Ty, ona není doma. Tak, ale já se rychle vyspím, to je pohodička, probudíme se. Ale ženo, Edburgo, co to máš? Jo, junior se nám narodil, no jo, tak my máme potomečka prvního, to je super. No, tak zatím nám ten barák stačí pro tři, doufám, že si budeme roznožovat dál, tak jako nevím, budeme se postavit asi větší. Ty jo, teď to je zničený, já budu se opravovat, sakryš. A podíváme se schválně, jak se jmenuje, to mě docela zajímá. Pa, matka. Manomír, ano. Dítě se jmenuje Manomír, to je jako manometr, takže super, jako to je teda, to je teda jméno. Nedá se nějak přejmenovat? Kdybychom mu dali třeba junior nebo smeg junior, nedá. Racimír, Manomír, no ty vole, matka je Edburga, ty vole, z Warburga, no nic. Hele, tak to musíme tady opravit, ale sakryš. Aby mi tady nemrzli. Tak, opravit, vylepšit, ne, opravit. Co potřebuješ? Klacek, potřebuji klacky. Tady sebereme dva klacky, ať nám tam nemrznou. Tak, tu tady taky. Koukám, že se mi to začíná nějak tady lopotit. Zlobit. No jo, asi budeme trošku opravovat, teda než se vrhneme na husinec. A to je skvělý, že už máme dítě. Konečně jsem se dočkal po... Aha, tady potřebuje 4 dokonce. Po takový době hraní. A konečně máme děťátko, ty vado, to je skvělý. Ale víte, kluk, no, narodil se nám kluk. Já tady ještě prolítnu, jestli tady někde něco náhodou není. Tady to vypadá v cajku. Paráda. Hele, a mám u sebe ještě nějakou mazaninu? Mám. Tak zkusíme tady něco poupravit, vylepšit. Mazanina. No, tak to nevypadá moc vábně teda, to se mi nelíbí. To předělám. A tady? No,
To už je hezčí, to je hezčí. A já si myslím, že bych tady ještě nějaký díl měl mít, tyjo, tak se podíváme. Sázej, holka, sázej, nebo ona hnojí zrna. Holka hnojí, tady bychom nějaký hnojník měli mít. Teda jíl, ne hnojník. Sláma. Máme slámu, dobrý. Jdeme to udělat a zkusíme jeden barák takhle předělat už. My jsme v tom. No a koukám, že nás teda bude čekat teďka určitě během buď té zimy, anebo příštího roku určitě... Ježišmarja, takový krásný prasátko a ty taková svině z toho. Ty čumíš teda. No, bys potřebovala ještě jedno, aby ses roznožovala, viď? Nebo jestli seš, a nevím, jestli seš svině, nebo seš něco jiného. Tak, uděláme si mazaněnu, uděláme ten baráček. Já fakt lidi strašně moc děkuju za ty nápovědy, to je úplně skvělý. Neseš přijdeš mnou, ale prd, já to unesu. Tak jo, máme. Tak tam doběhneme, tam budeme v cuku letu. No a pak samozřejmě bych chtěl taky začít nějaký to oplocení dělat. Ale ještě přesně nevím jak, jo. Takhle, já to stavím víceméně jakoby taky do dálky. Takže bych to možná ty pole nechal bokem. To bych možná potom ohraničil trošku jinak. No uvidíme, budu se to muset rozmyslet, ale jakoby... Je, přestavovat tu vesnici se mi jakoby nechce, jo. Přidělávat ty baráky. Já si myslím, že takhle to je úplně v pohodě. No jo, to už bude baráček. A potřeboval bych jednu lidi radu. Já jsem tam byl samozřejmě sbírat ten Neil. A by mě zajímalo, jestli po nějaký době se tam spawne znova. Jo, abych prostě nemusel... Nemusel běhat dál a dál, protože ono samozřejmě tady není neomezený množství těch nalezišť. Tak. Tak tohle je v cajku, tohle se mi fakt nelíbí. Tohle je hnusný. Zatím to teda nechám, když tam mám děťátko, ale pak to předěláme. To se mi nelíbí, to není vůbec hezký. Takže možná když to předělám ze dřeva, že to bude vypadat líp. Takže bychom se mohli vrhnout, udělat ten husinec. Tak, tady pokácíme strom. Tak. A rychle si postavíme husáka. A bude. A pak tu kachnu. Ale já si myslím, že kachnu nakoupíme až asi nejdřív, až zaplatíme daně, jo. První, pak bych chtěl samozřejmě prodávat, co se dá. Abych si našetřil prachy na daně, abych tomu Vidřiduchovi zaplatil, což je samozřejmě důležitý. To je druhá věc, nevím jak dlouho ten dluh u něj můžeš mít, ty vado. Ještě jsem to neskoušel, já se vždycky snažím co nejdřív to vypálit. Tak, kde máme husinec tady? No, tohle má, to je maličký. Já bych to chtěl všechno mít tak nějak tady, jako. A tady to asi úplně nepůjde. Takhle. Ale otočíme to. Ať nekouká prase huse do oka. Čili mám ty dveře. Se to neorientuju tady takhle. A udělám to. Tak ještě níž. Tak tady to uděláme. No. To bude asi dobrý. Tak kladívko. Tak něco u sebe mám. To je fajný. Placky. Potřebuju, co se dá. A... Počkej, nemůžu. Slámu nějakou se určitě mám, tam naházíme rovnou, ať se trošku odlehčíme, i když ta sláma moc neváží, ale i tak. Kláda. No, takže jdeme tady pokácet něco. Tak, dělej, kde mám sekíru? Tady, dobře. Hopla. Bombác. Prásk. Pírka. Kam mi padly pírka? Jo, tady. Seber je. Tady nenechám, to je škoda. No a určitě si začneme dělat už i železný šípy. No. To bude dobrý, takže další zeď postavená. A už zase nic nemám, ale tady klacky nějaký pozbírám. Mi tady nedělej žádný bordel. Těch je tady naštěstí dostatek.
takových klacků. Je fakt, že v té zimě se to hledá krásně, ty klacky. A asi půjdu na další vesničany, abych měl, protože fakt jim dám práci, aby sbírali mi ty borůvky, protože ty se úplně krásně, krásně sbírají. A nevím, jaký rychle teda budou zvládat oni, no. Tak, tak další stromeček jdeme pokácet. Stromečku. Ty půjdeš k zemi, chlapče. Tak a fakt mě lidi zajímalo, jestli to, jestli, jak dlouho fakt trvá, jestli na to máš třeba celou sezonu zaplatit ty daně, nebo můžeš, nebo musíš třeba do jara, aby ti to nějak neurugoval, nebo ti nerostly nějaký penále, jako jo. Ale já nevím, proč bych měl nějakému cizákovi platit to. Tak. Ještě něco chybí? Jo, tady. No, hotovo. Dům pro husy dokončeno. Perfektní. No jo, tady budu mít prostoru. No, dokonce jsem to otočil jinak, než jsem chtěl, ale to nevadí, to je taky dobrý. No a kolem toho bych taky udělal ohrady, možná, aby prostě mi tady neběhali, jak se jim zamane. Já se podívám schválně, jaký mám, ty jo, či ne, tak je tam zpráva. Ne, ale technologie. No. Plot základ, palisáda, kamenný plot. Ty kráso. Sklad, no. Aha. Lovecká chata, tady toho, no tak jako tady to jsem zatím ještě nebral, to, na tohle vůbec nebudu pospíchat, když to řeknu, protože to zatím vůbec nepotřebuju. Pas na potkany, jo. Tyjo, oni zvadí potkany, jsem ani neviděl, ještě žádný jsem neviděl. Složený luk, tyjo, bych chtěl. No, ale to mám ještě hodně daleko, podívejte se, kolik toho musím ještě pozabíjet a... Jo, tady to si pak taky budu muset udělat, abych tu mohl sejmout, tu svinuchu mojí. Co mi tam pěkně, ovčí, nůžky, no to je v pohodě, to jako kovárna, jasný, krumpáč, ten mám, železnej, ale ten jsem dostal, že jo, ten se nevyráběl ještě. Jsou ty hadry, to zatím taky neřeším. Chleba, Tak jídlo taky asi bych řešil, není úplně, protože jídla mám fakt vela, takže to bych vůbec neřešil. A tohle ovocný dort, jo, dorty budeme dělat, jsme ani neprolít takhle nikdy. Tak to je dobrý. Kamenný plot. Co já vůbec můžu dělat? Můžu nějaký vůbec dělat? Koupil jsem, ještě ne, ještě jsem neudělal nic. Takže zatím to dělat nebudu, jo, on se měl to... Ježíš, pro mě, já jsem teďka, mi padlo úplně tvé jméno, že právě tady budu dělat konečně oplocení, ale pro mě fakt teďka bude úkol číslo jedna sehnat prachy, zaplatit daně, jo, mezi tím samozřejmě budu těžit a bůh ví co. A pak určitě to nějaký oplocení začneme, ale já si projdu tu vesnici. Takže se mi vůbec nelíbí, že se mi to takhle bortí. No už je čas, už to tady mám kolem, čtvrtým rokem jsem, nebo tady budu čtvrtým rokem, viď. Nic mi tady červeně nesvítí, tady ty jsou vlastně nový, tak to spíš tady u těch. Či mám u sebe ještě nějakou mazaninu? Nemám jíl, klacek. Všeho málo. Co je ty, Stando? Víš sbírat, neštví mě, nebo tě sejmu. Holky makaj na políčku. Hele, tady mám taky zase zíno. Konečně. To nějak zapomněli, ne? Tady taky nic. Ty, ale to je divný, že to takhle blbě zasadili. Jo, ono to možná bude tím, jak jsem tenkrát říkal, že si jim do toho nemáš spát a možná z toho důvodu to není hotový, protože myslím, že tady ten kus jsem zrovna nějak... Dělal já něco na tom, nevím, teďka si nejsem úplně jistý, ale je to možný, protože to psali, že fakt se jim do toho nemá člověk míchat. Co to sázíš? Mrkev, jo, mrkev se hodí. No, tak tohle dáme pryč. No. Tak, husáka máme. Jo, a já bych mohl, protože nějaký úkoly jsou tady? Nejsou tady žádný úkoly. Ty je tady zase tady.
Já se podívám, co mám, a že bych to šel rovnou prodat, ať si trošku udělám prašulky. To je červená řepa. Tyjo, do té váhy jako blázen. Ale já bych chtěl semínka. Ale pšeničný zrno, 10. No, tak to vezmem, hlávkový, vezmem, řepu taky vezmem, semínko řepy. Mrkový semínko taky tam hodíme. Ale srst taky můžeme jít prodat. Ale žitná zrna, no jo. Ale cibulový semínka, všechno to prodám. Mám ještě nějaký místečko, mám, ale 16 kg můžu vzít. Tak a prodám i řepu. Tak a jdeme prodávat. Takže to dodají pryč. Vem si do luky luk, jakože jsme Robin Hood, teda promiňte, mi trošku uskočilo. Tak a běžíme, běžíme. No ale to super, musíme se starat o synka, takže jak to vidím, dědice už máme, teď schválně, co se bude dít. Psa hejsa, takže mě nikdo neloví, ale to mi nevadí, protože fakt to nemá smysl, toho masa je dostatek. Takže teď bych se chtěl víceméně soustředit spíš jako na nakupování těch dovedností, jo, aby jsme mohli víc a víc vyrábět. A do budoucna se asi vrhneme na stavbu, či já se rovnou tady, jsem tady tak napil. Na stavbu nějaký tý zdi. Počkej, jak je to stavěný? Tři suroviny, skladiště, dominé. Aha, teď nevím, kde to je. Jo, a to je ten důl, co potřebuju. Taky, ty, a to je až za dlouho. Protože pak mi bude konečně prý těžit, těžit to železo, no. Pěkný. No, tak ještě tady máme hodně, hodně práce. Myslím, že natočíme ještě docela dost dílů, aby to všechno bylo v cajku, aby jsme toho měli víc a víc. Takže jsem se podíval na nějaký tvůrce, jakoby ne Čechy, ale cizince, který už to mají. Ale tady popadený strom. To ani nevím, jestli jsem udělal já. Tam je další. To jako padají zimou. A koukal jsem, že už to prostě mají rozjetý. Ale je to jasný, asi na to mají čas, tak to dokážou hrát, já nevím, x hodin třeba denně. Jo, a dávají to dopředu, jenže já to nechci zase moc přeskakovat, jo. A vždycky ukázat to, co se mi nějak podařilo, nebo na co bychom se mohli vrhnout, protože je to občas prostě problém, jo. Ale tady je Uni. Kde jsi, Uni? Jsi vevnitř? Ne, on není jde za ohradu. No a nějakou takovouhle přesně ohrádku pak dělat, u těch hus a všechno. Počkej. Ty jo, kam jsi zmizel, Uni? Jo, on je tady. Uni? Ukaž, co ty prodáváš, kosu si nech, to já nepotřebuju, prosím tě. Hele, maso ti prodám na schnilou polívku. Co, on je dostatek? On nemá nedostatek, co? Jo, aha, ona to je zajímavá, protože to je schnilý, jasný, takže to můžeme klidně vyhodit. Cílobivý, cibulky, jíl ne, klacek ti taky klidně prodám. Kládu si vem, kůži, toho mám hafo, mrkvové semínko, peří klidně, zrna, semínko, tak, no hezky to skáče. Tak, ještě tady to ti prodám. No, slámu, to si zatím nechám, srst, tady žit, no jo, hle, 326. A to je asi všechno, co bych ti prodal. To je železná sekra za 44, no to není taky špatně, a to je škoda pro něj, pro takovýho žďáka. A zdar. A kolik máme jaká korunek? 943 a dluh máme, ještě bude potřebovat něco. Jo, já jsem chtěl vyhodit tu polívku, ať to sebou netahá, místo nebudu. Tak, vyhodit v obě, když jsou schnilí. Tak, ani do si to sněste. Tady žádný úkol asi není, viď?
ani ten... Počkej, je tady něco. Ale u koho? Počkej, Alvin tady někde bude určitě plašit. Ten bude... Jo, ten vlastně stál u řeky, že jo? Ten se učil střílet. Tak se podíváme. Počkej, je tady Alvin? Je tady Alvin. Co tady smrkáš? Smrkno. Tak Alvin, nepovídej. Nazdar. Aha. Počkej, já si to radši uložím, protože se mi nechce prohrávat zbytečně prachy, jo? Rychle uložení. To je... Protože zase teďka chci šetřit, jo. Ta... 64. A počkej, jak to je? Já se podívám, jestli tam jsou nějaké... kecám, tady deník. Alvinův příběh. No tak to mě zajímá, jestli můžu z nějaký... Ne, ono to vlastně nejde. To musím fakt ze vzdálenosti, protože... Si to naskoušíme. Jde bodu, jo. Já nevidím, kam jsem se trefil, ale... To je málo. A kam já se trefuju? Jo, tady to bylo docela dobrý. Problém s Alvinem, to si... Ne, možná později. Ty jo. To nebude žádná sranda asi, já si vemu ty šípy. Alvine, to jsi teda naštval, já ti tady pomáhám a ty mě ubíráš o prachy, jo. Podívej, jaký jsem žebrák teďka, no. No, tak nevím, chlapče, nevím. To se mi vůbec nelíbí, teda, to se sejmu. Dá se? Ne. Uhodný. Tak to mě štve teda Alvin, ty vado. Počkej, já to zkusím ještě si vystřelit. Kam jsem se trefil? Aha, vysoko. Počkej, já musím odhadnout těch 20 metrů. A co bych to dělal takhle? Půjdeme úplně dál. Jo, a nemám šípy, aha. Už mám. Tak to bylo úplně mimo. Musíme trénovat. Ale to vyšlo. Takže míří trošku nad to. To je stejně blbý. Ještě víc nad to. Tak na střed. Jo. A zkusíme to ještě jednou. Porazíme Alvina. Ale Alvina, zkusíme to ještě jednou. Počkej, já jsem s tebou nehrál, ale... To takhle. Jak to, že já mám šípy, jenom si musím hodit pěkně do... Tam kam... Počkej, to se málo, ne? Ještě dál. Ne, to jsem moc, už počkej takhle, tady u té trávy. Ty je krásné, nebo takhle. Zkusíme to, hele, tak. Počkej, kam jsem to trefil? Musíme se podívat. To není vůbec. Jo, nahoru. Takže střílím moc vysoko. Střílím moc vysoko. Počkej, jsem takhle. Tak to stejně nedám.
Tak se tady budeme trápit s Alvinem, jo. Takže, hele, do třetice všeho. Teď to bylo nízko. Sakryš. Alvine, tak ještě jednou. A posled, a pak na tebe kašlu, protože mě docela začíná štvát. Tak. Tady od té trávy, to by mohlo být 20 metrů, ne? Trošku navrch. To bylo nízko. To jsem viděl. To by šlo, ale právě to málo bodů. By musel... Tak to jsme asi prokaučovali. No nevyšlo to, já vím, že to nevyšlo. Už ne, už nebudeme s Alvinem. To mě teda naštval, teda Alvin. Tak já ho sejmu. Až příště teda. Hele lidi, tak jsme si konečně vyzkoušeli tu mazaninu, za to jsem teda rád. Tady s Alvinem to teda budu muset natrénovat, abych ho porazil, protože jak vidím, není to žádná sranda. Hlavně je docela pitomý, že přesně nevíš, kolik je těch 20 metrů. Schválně, když půjdu takhle sem. Až třeba, jestli se trefíme. Jo, nemám se šípy, jo. To je skvělý. Tak jestli tady z té dálky se vůbec je schopen trefit, mě zajímá. Je, ale body nic moc teda. Teďka ještě. Počkej, natáhni to. Jenže ty potřebuješ, že jo, kolik? 64 bodů, jo, takže musí být, a čím blíž, tím méně bodů, no. 21 metrů, no. To je špatný, Alvin mě dostává. No nic lidi, já se s váma rozloučím, já trošku natrénu tady, abych to Alvina porazil. Hele, mějte se krásně, zdravím nový odběratele, uvidíme se u dalšího videjka. Jste skvělý, jste báječný, mám vás rád. Čau.